Zdravím vás, tady Radim z Poutníkovy četby. Dnes pro vás mám připravenou knihu od světoznámého, ale tentokrát českého autora, Jana Amose Komenského, a je to kniha s názvem Historie o těžkých protivenstvích církve české. Lidé si Jana Amose Komenského spojují především s jeho pedagogickou činností. Mnohdy však zapomínají, že Komenský byl především kazatelem a duchovním pastýřem. Vše, co činil k boží slávě a ze srdce toužil, aby lidé přicházeli ke Kristu. Komenský miloval církev, horlil pro dobro božího lidu. Usilovně se zajímal o jeho dějiny a proto zkoumal dostupné historické prameny a sepsal knihu, která se stala zdrojem útěchy a povzbuzení věřícím po mnohé generace. Historie o těžkých protivenstvích vyšla poprvé roku 1655, tedy 35 let po známé bitvě na Bílé hoře, která zasadila tvrdou ránu českým protestantům. Mnozí přišli o veškerý majetek nebo dokonce o život, pokud se odmítali podrobit římskokatolickému zemskému zřízení. Komenskému se však s řadou dalších protestantů podařilo včas uprchnout do exilu. Kniha zachycuje dějiny české církve v rozmezí let 894 až 1632. Líčí pohnutý osud věřících v souvislosti s vývojem společnosti. Komenský při zpracování knihy čerpal informace z různých kronik, historických záznamů a výpovědí očitých svědků, a byť některé úseky mohou znít nejasně či pochybně, jsou zdrojem hodnotných informací. Více se o tom dočtete v předmluvě knihy. Utrpení, soužení a pronásledování nejsou vždy příjemným tématem k rozjímání. Nemůžeme se ale předtím schovávat. Hrdinství, věrnost, vytrvalost a víra mučedníků nás často usvědčí a povzbudí. Obzvlášť když si uvědomíme, že tito lidé, ať stejně křehcí, slabí či někdy nerozhodní jako my, našli v Kristu potřebnou sílu k věrnosti a vytrvalosti v hodině nejtěžší. Když si uvědomíme, že křesťané v našich zemích byli dříve a vlastně na mnoha místech i dnes ochotni trpět a umírat kvůli věcem, kterým my nejsme ani ochotni věnovat pozornost, donutí nás to přemýšlet. Možná bychom se měli zastavit a přehodnotit naše postoje. Odložme telefony, otevřeme písmo a učme se, co to znamená následovat Pána Ježíše Krista celým svým životem.